Kde máš boty? Ty jsi prohrál i nedělní boty. Měl jsem strašnou smůlu. Tu máš v kartách vždycky. A jednou se to obrátí. Musí se to obrátit. Sama víš, že Toníček potřebuje na zimu kabátek. Do zimy je daleko. No, taky jsem chtěl tobě, Baruško, koupit nějaký pěkný šátek. Ten už máš samou díru. Pořád ještě drží pohromadě. Ty se mě nezlobíš. Karty už nehraj. Slib mi, že už hrát nebudeš. Pojď domů. Ráno musíme namlat. Copak, Baruško? Ozývá se? Zaťukal mi na srdíčko. Proč myslíte, že je to on? Co když to bude holka? Depak! Docení se všeho dobrýho. Musí to být kluk. No, neříkejte, špáto, že byste neměl rád holku. Ale já neříkám. Třeba měl, ale vím, že to bude kluk. No, tak. Děkuju, Baruško. A pojďte, lidi. Jdeme na to. Pozdrav, Bůh. Měl by tady být nějaký špáta. Tam ho máte. A co je s ním? Má jít sedět? Nic takovýho. Tak vy jste pan špáta. No, pan zrovna ne, ale špáta jsem od narození. Co tak, pane špáta, hoďte cepem do kouta, pojďte dělat pána. Potkalo vás štěstí. Dědíte. Prosím vás, pokud já bych tak asi dědil. Postrýci z Náchoda. Postrýci z Náchoda? Ten by mi něco odkázal. No jo, odkázal, ale on si na vás nevzpomněl, ale v tom bylo právě to vaše štěstí. Povídali si o tom pan notář s panem radním. Váš strýc zemřel bez posledního pořízení, nikoho neměl, tak po něm dědíte. No tady to máte černý na bílý, no. Člověče, nedělejte si z chudýho člověka legraci. Vemte si to, lejstrosti, musíte k notáři, do paky. Opatruji vás, mámu. I vás. Rozumíš tomu, Baruško? Ne. No tak lidi, co je to tady? Dělejte. Pane Pokrasný, já jsem tady. No právě, vy jste tady, od toho byste dělal. Tak mazejte, šup. No, tak víte co, se mnou a s Baruškou vody dneška nepočítejte. Tak tomu mám rozumět, špáto, co to do vás vělo? To se rozvíte, Baruško, vem si svý věci. A jdeme. Rozumíte tomu? Prej dědí postrej, co jí z Náchoda. No co stojíte, jak sloupy, dělejte. Ve dvou. No víc vás tady stejně není, tak zatím ve dvou, než vám někoho pošlu. Já jenom nechci vidět, jak se bude stará špátka nadejmat. Baruško, pojď. Maminko. Co je? Víte, co se stalo? Náchodský strýc umřel. A maminko, my dědíme. Blázne, někdo si z tebe udělal dobrý den. Jak to ví, tady mi to píšou zpaky, víš, Baruško? Tady to mám. Kde je Toníček? Kde by byl na dvorku? Tam není. Tak je venku u potoka nebo u žežulíku v dílně. Já se po něm radši kouknu. Tady taky. To chci jako říct, že ty vaše děti dost dobře nehlídám. Jako každá máma má starost, no. Já z nich oka nespustím, i když tady od rána do noci mám co dělat. Vařím, peru, uklízím, ani na chviličku se nezastavím a bára mi bude předhazovat. Ale když vám nic nepředhazuje, maminko, a stejně.
teď je z vaší i z naší dřinou stejně amen. No teď tady to mám, písemně mám na to úřední potvrzení. Ukáž, úřední potvrzení? No, to může být leciaká klička. Jaká klička? No, to takovýmu lelejstru ty nemůžeš rozumět. Běž ho ukázat, hospodářoj, ten se vyzná. Maminko, teď mi to přines sám, posílá k odsoudu, tak jaká klička? Říkám ti, poraď se s mistrem Žežulíkem. Toníku, co to děláš? Je. Ta je krásná. Všechny děcka si hrajou u potoka, když je tak hezky. A váš Toník je radši tady. A překáží vám, co vás nemá. Ale už to zhoustlo, víš. Špatný, Už některý děcka zlobí, my je taky dovedeme okřiknout, víš? Já spíš vím, že se o ně staráte, jako kdyby byli vaše vlastní. Kdo jiný se má o ně starat, když je jich tátové a mámy dělají celý dny na panský. Dobrý den, paní mámo. Dobrý den. Dobrý. Počkejte, Toníčku. Hospodáři. Jo. Tak tohle je to lejstro. Co jaký? No, Varuška, Varuško, ty jsi nic neřekla? Co jako? No, to lejstro nám přines posílá k odsoudu z Paky. Aha. Že jsme jako dědili. Ale maminka si myslí, jestli je to všecko tak, jak má být. No. Říká, bych šel za váma. 15 000 zlatých. Kolik? 15. Kde to je? Tady. Ježíši Kriste. Slyšíš to, Baruško, 15 000? To není možný. Ne? A to lístro je v pořádku. No tak. No úplně. Hlavička, podpis, razítko, všecko říkají podle foršriftu. Už jako byste to měl v kapse. Baruško. Můžeš si dobře stavit, Baruško. 15 000! Vždyť to je hromada peněz, že jo? To lista nemá ani naše paní hraběnka. Štěstí vás, říká, je našlo. Baruško. Ježíš Kriste. Baruško. Já teď hned poběžím do Paky. Maminku si beru s sebou jako svědka, víš, kdyby mě někdo chtěl podfouknout. Nebo okrást. Lidi jsou různý. My se brzo vrátíme, ale ty, prosím tě, pokryj tam trochu. Maminka už je stará osoba, taky na všecko nestačí. Víš, že poklidím. Pojď. Pojď, Toníku. Koší, tady máte 10, ať víte, že jste ve šťastného člověka. No, ona 5 stačí, že jo? Jen mu dej 10. Ale, maminko. A pačákům to povězte. Jezdívají k nám dělat pány, ale tolik by vám žádnej z nich nedal. A teď nám odneste ty naše nákupy. No, koukáte, děcka, co? No, to je dost, Toníčku. Podívej se, to je co? Toníku. Maminko, ne, ty jsi viděl její starosti, netajej se s ničím. To odnese kočí, já už jsem mu zaplatil. A na tebe jsem nezapomněl, podívej se, Baruško. Toníku. To je ten šátek, co jsem ti tak dlouho sliboval. Děkuju. Teď jí ukázat, kam to má nosit, jo? Pojďte, maminko. Ty koukaj, co? Koukaj. Je, musím se přezout ho. Co pak? Ty nový bodky tlače jak 10 čertů. No, když se rozchoděj, ne? No a co když ne? No tak se koupí hold nový. Co říkáte? Hospodářní. Dostal jsem hotový. Dej pánu. 2 000. A těch 13 mi z náchoda pošlou. Teda ne celých 13. Ty slavný soudy a notář si vzali pěkný pár korunek, to byste koukal. No jo, ale ono mi takhle dost bude. Já mám teď peněz jako cucku. Děcka, pojďte sem. Čitněte si. Co pak je to? Voňavka. Ale voňavka. To bys tomu dal, to je brilantína. To ani nevíš, co je, viď? Já jsem byl u holiče, abych trošičku vypadal. No však nebejtně, tak přijel zase jak nějakej chudák. Ale maminko, to ne.
To už nenoste, to já si vezmu sám. Tak, a pane Kočí, tady máte doutníči. Ale to si pochutnáte, to si zakouříte, ty jsou. Já jsem si koupil celý dvě krabice. A co vy tady stojíte, křečkové, co pak? Tak, podívejte se, pro vás taky něco má. Pojďte sem, Beňářský, podívejte, sbírejte hezky. A promlcejte to, ať máte taky pěkný den. No, tak, hospodáři. Tak, upalujte, upalujte. Za chvílenku kupec zavře krám. Tak a tady, tohle bude pro nás, pro ženský, na zejmu. Však jsme se loni pranice ohřáli a už je nám to horlíček byl. Ve Vídni ví, co se dneska nosí. Tak a tadyhle je můj novej kabátek. Krásnej, co? Krásnej. Nová móda. Viděla jsem v tom Packý ouřednice. A tadyhle jsme přivezli klukům botky a punčošky. No, jej, už vstupovaný rovnou vyhodíme. No a co říkáte tomuhle salupu? Ten je co? No, to mi koupil syn. Jako mladice. Aby jsem nebyla jako ze žebroty. No, teď už nebudu vařit na svatbách. To tak dělat někomu služku. A v tom salupu budu chodit do kostela. Tak a tadyhle je karton, koukněte. Z toho si nechám ušít něco na doma, bár zůstane dost i pro vás. Ale o sobě vy nic neříkáte. Pro Krista pána, co pak vy z toho všeho nemáte radost? Vám se to nelíbí? Mám, paní mámo, mám. Líbí se mi to. No, říkáte to, jako byste hryzala kůrku. Já jenom, že to všechno muselo stát fůru peněz. No. Pro boha vás prosím, osobo. Máte vy vůbec ponětí, co to je 15 tisícovek? To se nedá prošustrovat ani za léta, viď? Tak se přestaňte tvářit jako kakabus a žehnejte nebi, že na vás poslalo takový štěstí, ke kterému jste přišla jako slepej houslin, kdybyste si byla nevzala mýho syna. Pak už to maminka má pravdu, to ani mě nenapadlo. My už teď nemusíme do smrti smrťoucí vůbec nic dělat. A... budeme žít z kapitálu. Kluci půjdou na študie a i ten malej, který ho na podzim vykropíš, se bude mít jako kníže Rohan. Je to tak, maminko? Je, Maruško, napísená na to naše veliký štěstí. Ach, málem jsme zapomněli. Pojďte se jít roboti, no. Tak. Tak co tomu říkáte? Kluci, počkat, to si snídáš venku. Tady byste všecko zakecali sněhem a krémem. Já jdu s váma, nebo se zase nedoperu těch vašich gatí a košů. Tam nic nemáte, maminko. No vidíš. Neříkala jsem ti to, že bude ještě bručet, jiná by skákala radostí a tohle. Ale ne, Maruška je hodná, ale nemůže se zpamatovat stolika štěstí najednou. Jeho z nuzoty a nic než nuzotu si představit nedovede. Já jsem ti dobře radila, aby si ji nebral. Koho jsem si měl říct? Ty takovej mužský, který si mohl vybírat a ty se zakoukáš do takový kuňky bez jediného grejcaru. Ale... a ještě chodíte na vejdělek a já na starý kolena se tady plahočím a držu až hlavu. Maminko, když s tím je konec s plahočením, ani my už na vejdělek nemusíme, tak co pořád máte? Tak se mi líbíš. Ty teď musíš být pán a každej to musí vědět. Dáš si ušít samý nobl věci a koupíš si vlastní barák tady v Nový Vsi, aby každej porád měl na očích, že už se nemusíš ohánět kosou a cepem. Teď jsme boháči. A je to tvoje zásluha. Tvůj strejc na táhvačkory, ne její. Maminko, to je nápad. My si koupíme vlastní barák. To bude něco. Takže na našeho strejce. A na tyho hvačkory. Je. A vypíchaný dům. Víš co? My tady v neděli vystrojíme pro všechny v baráku traktaci. Že Žulík nám půjčí sednici. A já napeču, navařím a nasmažím, ať ta žebrota vidí, jak si žijou páni. Jenom jeste sousedí, jeste
všeho je dostatek. Nebude. A píte, prostě co hrnáči si můžete dát. Je! Hospodář! No to je, no, hospodáři. Už jsme si taky mysleli, že se za nás za podruhý stydíte. Však vy dobře víte, že ne. Ale taková říka je, jedenice pro mě už není. A pro paní mámu teprováno. Já se vám omlouvám. Ale když je ta neděle, tak jsme si po obědě dali říka je šlofníka. Pojďte na moje místo, hospodáři. Já pomůžu barušce s nádoby. No. No. Hospodáři. Pačiš, Gora. Víte, o co jste přišel? No. O dobrou hovězí polívku s jenlíškama, jaká byla. A o kaprovku s vepřovým. Ale kafičkem doufám nepohrdete. Teda, kafičku neodolám. No teda ne. No tohle si dám líbit, to tě jako na faře opouti. No to teda. Ta vůně. Děkuju. No, voní, voní, až se. Krásně voní. To by byla škoda. Ale já se hlásím o slovo. Hospodáři a sousedí, já vám něco musím říct. Já jsem vám to chtěl říct později. Ale teď si říkám, když jsme takhle pěkně všichni pohromadě, já jim to maminko řeknu. Mám? Řekni. Hospodáři a sousedí, už s váma tady dlouho v této chalupě nebudeme. Jak to? Protože se budeme stěhovat do vlastního. Je to tak, maminko? Je. My jsme si koupili vlastní dům. Je to tak? Je. A není. My jsme si nekoupili dům. My jsme si koupili dva domy. Ano. Jeden na návsi s tím balkánem, vy ho znáte, jak jsou dole ty krámy, jenže právě ty jsou na 3 roky pronajatý, tak tam zatím bydlet nemůžeme. A tak já jsem koupil ještě jeden na horním konci dolní vsi. Je menší, zvenku potřebuje omítku, ale vevnitř je pěkný, jak bombónek. Takže tam budeme zatím bydlet jako na vejletě. Za ten malej jsem dal 2 a za ten s balkánem 4 000. Tak. A v pondělí, to znamená hned zítra, pojedeme s Baruškou do Hořice, nebo možná do Paky, koupíme zařízení. Ale jen to nejběžnější, jaký není. Baruškou ne, ta chuděra nerozumí, co je dneska v módě. No, nerozumí. S tebou pojedu já. Nakoupíme, zaplatíme a mladá paní přijde k hotovýmu. Tak. No, nakonec je to pravda, Baruška teď si potřebuje odpočnout. Pojedeme s maminkou. Ale to znamená, maminko, v pondělí a hned ráno! Děkuji. Pan Špáta, co bude libo? Dejte mě pivo, pane Uspockej. Já si vezu žízeň až z Hořic. Hned jí uhasíme, pane Špáta, hned jí uhasíme. Dobrý den, pane Špáta, dobrý den. Ale na slovíčko, pane Poklasnej. Jsem rád, že jste mě takhle padl do rány. Stejně bych za váma, abych vás zašel. Kdo ví proč? Už mě přece nepotřebujete. No a to je právě ten důvod. Já jsem vás chtěl pozvat, samozřejmě s paní mámou, abyste k nám někdy zašel. Samozřejmě to bych sem pozval i potom po Lesných, paní nádvornici, no zkrátka všechny ty, kterým teď taky patří. Co, vás přijela do služeb paní Hraběnka? Ne, to ne, ale já to ani nepotřebuju. Já teď mám peněz jako cucku, vědí? No tak. No, já už nejsem podruh, pane Poklasnej, já jsem teď boháč. Mně patří teď, však to jistě víte, v nový vsi 2 domy. Jeden na návsi s tím balkánem, kde zatím nebydlím, protože tam jsou ty krámy pronajatý. Zatím bydlím nahoře, na horním konci, v tom malým, ale zařízený ho mám elegantně. Do toho velkého si potom pořídím fortepiano. No zkrátka, myslím si, že my boháči bychom teď měli držet pohromadě. Že jo?
Tak co? Kdy přijdete? Na skleničku? Nebo na kafíčko? Co? Já počkám, až budete mít to fortepiano. Ale to nebude tak... Mějte se dobře, Špáto. A hlavně, ať vám ty peníze přinesou štěstí. Tak, pane Špáta. Tady mám. Nechcete si to pivečko vypít tam u mě, pane Špáta? No, já vás ani neviděl, pane Jiříčka, že tady sedíte. Já se dávám skromně v koutu, pane Špáta. Sedávej, Jiříčko, v koutě, ty, co tě potřebujou, najdou tě, prosím. No, já vás nepotřebuju, pane Jiříčka, já mám vlastních peněz, jako cucku, vědě. No, to je mi známo, to je mi známo. A taky je mi známo, že v jednom kuse zvelebujete svůj příbytek, takže denně nakupujete spoustu věcí. To jo, ale já na to mám. No, jistě, jistě. Ale třeba po něčem najednou zatoužíte, nebude se vám chtět jet napřed do banky, budete potřebovat peníze hned na dlaň. No, a já půjčuju na rozumnej úrok. Jenomže já si půjčovat nemusím. Tak se mějte. No, jak myslíte, ale bohatý lidi to tak dělají. Syn prostě koupil to nejlepší, co bylo k mání. Já mu pomáhala vybírat. A už je tady. No pojď, Toníčku, pojď. Hosti už přišli. Kde pak je máme? Vítám vás, sousedí. Vlastně bývalí sousedí, že ano. Pěkně vás vítám. Dobrý den, dobrý den. A kde pak zůstali ostatní? Ostatní nemohli. Museli na panský. Ano, tak... se přijdu podívat jindá, no. Na co tomu říkáte? Nádhera, pane Špáta. Jo. Jedním slovem nádhera. Pěkně jste si to dal do richtiku. Jen co je pravda, to vaše stavení tu sedí jako modřinka mezi vrabčákama. To jste řekl pěkně, hospodáři. A od vás takový uznání obzvlášť je těžší. Ale uznejte jak zvenku, tak taky uvnitř. No víte, já jsem na nějakou tu pětku nekoukal. Ku příkladu, tamto toaletní zrcadlo stálo celou stovku. A maminka má ve svým pokoji stejný. A já se před ním denně češu a oblíkám. Ne jako Bára, která se do něj vdiv nestydí podívat. A kde vůbec Baruška je? Poslala jsem jí s dětma ven. Ať lidi vidějí, jaký kočárek koupil syn Vojtíškovi. Ale ví, že jsme vás pozvali, tak se jistě brzo vrátí. Ta se asi změnila, co? No, ale vůbec ne, porád je to s ní těžký. Porád nemůže pochopit, že už nejsme ty Špátovi, co dřív. Teď, bejt na ní, tak si sem vzala to haraburní, co jsme nechali u vás, že Žulíku, sem do toho všeho. Teď si vezměte jenom ty skříně, ty jsou, jak to říkali maminka? Rezonační. No, ale v tom baráku s Balkánem, tam budeme mít přijímací salon. A víte, co tam pořídím? Fortepiano. Až budou kluci větší, tak jim vezmu učitele neobyčejného na muziku. No, byli jste už v pokoji ostávacím? Nebyli. No. Tak pojďte. Pojďte se podívat. To tedy něco uvidíte. Pojďte, pojďte. Podívejte. Po takovém koberci se chodí jako po mechu. No volej, to není jako vratej něco. Někoho učí, ale tady sem se podívejte. No. Kolik pak byste řekli, že jsem dal za tuhle kredenci? No. Celých 140. A to nepočítám všechny ty serapatičky, ty figurky, ty karabinky a tohle. Ale posaďte se už do těch pohodlných copátek. A naše služka vám přinese kafíčko a bábov. Podávejte svačinu, Božka. Prosím, milost paní. No, žijete si, říká je, na vysoký noze. Božka je z Hořic. Bejvala tam v mocnom rodinách. Aha. Kam se na ní hrabou ty holky, co složej u šafáře nebo u poklasny. Ale co stojíme, sousedí? Sedněte si pěkně. Tak. Tady se nemusíte žinírovat. No, co? Teda, to je... posezení, panečku, něco prvotřídního. No, a jste taky první, který tu s náma takhle sedí. I když je pravda, já jsem pozval poklasných,
nádhorníci a hajny. Jenže nepřišli. Panstvo. Ale je zatím jenom holá závist. Stejně, kdyby je hraměnka propustila, tak je po panstvu. Když to nás nikdo propustit nemůže. No teda ne, my žijeme z kapitálu. Ano. A to hraběcí úřednictvo nad náma ohrnuje nos jenom ze závisti a ze vzteku. Tak pojďte, Božka. Nevůně. No, tak to jsem, hm? No. Tak. Už vám naleju, sousedi. Lidičky, ani nevíte, jak ráda vás vidím. Pacačko. Baruško. Hospodáři. No, požehnej pánu, jste už říkají jako soudeček. Ale pěkný soudeček, pořád moc pěkný. Takhle jste byla venku, Báro? Ne, měla jsem přes sebe salup. Ono je tam už dost chladno. Salup, slyšíš to? Tak ona si vzala salup. Přestože jsme jí říkali, aby si vzala ten novej kabát a nový vodky. Já se v tomhle cítím líp. Stejně mám na sobě sami nový věci. Věci, které se Vojtičkovu kočárku a Toníčkovým sametovým šatičkám hodějí jako pěst na oko. Já vím, že šafář a poklasté koukali z okna, když jste šla po návsi. Já nebyla na návsi, paní mámo. Šla jsem ven do polí. Do polí? Tak ona si jde do polí, kde ji nikdo nevidí. No to si nás takhle v životě nevšimnou. Maminko, měli bychom nalívat kafičko, když nám to v té konvici vystydne. Máš pravdu, Toníčku. Poslušte si, sousedi. Poslušte si. Vy si sedněte ke mně, Baruško, pojď. A jdou na chlup. Však taky všimněte se, jsou s třema závažíma. Nabízeli mě se dvěma. Jenomže ty bijou jenom celou a to už je dneska pro mě málo. Je tady zima jak v psírně. Proč ta Božka nezatopila? Řekla jsem jí, že stačí, když zatopí v ložnici. A proč? To, aby jsme ušetřili, nebo co? Ale ne. Já myslela, když se vrátím až večer. Nezlob se na mě, Toníku. Nezlob se na mě. Nerozčiluj mě v jednom kuse, já se na tebe nebudu zlobit. Jako ku příkladu, teď odpoledne v té pace. Já jsem mohl hampou z kůže vyskočit. Na tom přece není nic špatného, když se člověk zeptá, co které jídlo stojí. Žena novoveského špáty se na takovýhle věci neptá. A už vůbec si nevybírá jídla podle toho, jak jsou laciny. Nebo to, jak si obracela oči ke stropu, když já jsem poručil těm pánům od vedlejšího stolu víno, to se dělá. Vždyť si ty pány vůbec neznám. Ale oni znají mě. Uvědom si laskavě, že mě už tady v kraji kde kdo zná. A ví, že jsem boháč. Že tudíž patřím k honoráci. Tak takhle chovat se přece nemůžeš. Toníku, to, že jsme zdědili peníze z nás, přece neudělalo docela jiný lidi. Jak to, že ne? Podívej se, ze mě to jinýho člověka udělalo, z mý maminky taky. Takže moje žena by se snad měla chovat podle toho. Toníku, promluvme si jednou sami. No prosím, prosím, poslouchám. Bývaly doby, když jsme ještě chodili na panský. Že jsme se spolu vo všem radívali. Že jsme si spolu rozuměli. No vidíš, a teď už si nerozumíme. Čím pak to asi je? No přemýšlej trochu. Já ti povím, čím to je. Protože jsi palice tvrdohlavá. V ničem mě nechceš poslouchat. V ničem mě nechceš víc vstříc, proto to je. Vždyť jenom kvůli tobě jsem si vzala dneska ten novej kabát, ty nový bot. No to mě ani nepřipomínej, novej kabát si vzala nový boty taky. A to už jsi nemohla vzít novej klobouk, abys ty mý mámě udělala aspoň jednou radost. Proboha, pochop to, to by se moje máma musela obrátit v hrobě. Baruško, s tebou už není normální řeč. Byla by, Toníku. A ne. Byla, jako bejvala dřív. Když jsme ještě měli spoustu starostí. Když jsme měli starosti, jenže teď už ty starosti nemáme. A ty dobře víš, že mít ani nebudeme, tak co, my jsme boháči. Já myslím, že i boháči mají myslet na zadní kolečka. Na jaký zadní kolečka? Co to zase, Baruško, mileš, prosím tě? Na jaký zadní kolečka? Třeba na to, aby se měli dobře i naše děti.
A oni se snad dobře nemají? Teď jo. Ale já bych si přála, aby se měli dobře i později, až budou velký. Toníku, proč každému z nich něco neupíšeš? Ženská, my máme 15 000 zlatých. Umíš si to vůbec představit, 15 000? Toníku, těch 15 000 už dávno nemáme. Ale nemáme, jak tohle to, že ne? Tohle všecko tady přece prosím, nebylo já zadarmo. Co pak neumíš počítat? Já počítat umím. Já naštěstí počítat umím. Ale já nemusím. A taky nemusím poslouchat ty tvý jalový řeči. Já už toho mám pokrt. Až na hlavu toho ty mám. Ještě někam jdeš? Jo, a ještě někam jdu, to spoznala. Ke zvonu. Ke zvonu, tak. Kam zas letěl? Do hospody. Vy jste ale dočista k ničemu. Ani mužskýho si neumíte udržet v domě. Tohle je jen obyčejná brinda. Ne takový kafíčko, jaký se teď vaří u vás, Baruško. Ale mě zahřeje víc než to naše. To mi věřte, pacačko. Tady je mi líp. I u těch vyhaslejch kamen. Já vám rozumím. Víte, pacačko, my jsme nebyli s Toníkem nikdy sami. Co jsme se vzali porád je s náma paní máma. Nebe jsem u ní nikdy neměla. I tady jsem všelico zpřekousla. Ale chodívali jsme s Toníkem na práci. Tak jsem jenom po večerech musela poslouchat, jak se Toník špatně oženil. Když to teď... Teď jsme pohromadě celý dny. No. Ona měla stará špátka vždycky kus spanštělosti v krvi. A teďka to do ní teprvá věl. Nasazuje na mě od božího rána. A špáta se vás nezastane. Ten? Darmo mluvit. Na mámu nedá dopustit, co řekne ona, to je pro něj svatý. No ale, Baruško, snad se vám přece jen žije líp než dřív. Teď máte služku. Spousty peněz. Pacačko, služku. Ta se musí v jednom kuse točit kolem paní mámy. Dneska s ní musela i na procházku s dětma. Na náves, toť se ví. Peníze. Pětky, desítky, stovky u nás tečou plnou struhou. Toník nosí v jednom kuse domů nový nákupy. Brože, náramky pro paní mámu, parádu pro sebe, všelijaký tretky do pokoje. Pro vás snad taky, Baruško, ne? Ale jo, spoustu věcí mi koupil. No vidíte, přece jen na vás porád pamatuje. Chce vás mít pěknou, nastrojenou. Chce, aby na mě nebylo vidět, že jsem z chudoby, pacačko. Porád musí každému dokazovat, jaký jsme teďka boháči. Proto v jednom kuse něco drahýho kupuje. Proto každý večer rozhazuje peníze u zvonu, v pace, v hořicích. Na mě samotný už mu vůbec nezáleží. Mě už nemá rád. Já mu to ani nemůžu mít za zlý. Já nejsem taková, jakou by teďka chtěla mít vedle sebe. Jenomže já taková být neumím. Já taková prostě být nemůžu. Prostě nemůžu. Já vás chápu, Baruško. Zatracený peníz nás úplně rozdělili. On je na ně pyšnej a já je proklínám. Pro něho už nic jiného než to bohatství nemá cenu. On se už ani na to maličky netěší, pacačko. To snad není možný, Baruško. To ne. Netěší. Já kvůli tomu kolikrát celý noci propláču. Nejvíc mě bolí, že táta mých dětí je už lidem
průsmích. Tak, co si dáte, pánové? Nebo pořád ještě čekáte na Špátu? No, podejte, čekáme. Přece nebudeme sahat do vlastních šrajtoflí, než náš milý Špáta má dva domy. Jeden s Balkánem, druhý má kredenci. S karabinkama. A copátka, elegantní. Už jde! Už je tady! Už je tady! Doufám, že tam máte něco dobrýho. A to víte, že jo, to víte. A pan Špáta, dobrý veliká čest spolek. Pro nás, pane dobrý Špáta. Večer. Dobrý den, pane Špáta, dobrý večer. Už se nám po vás pejskalo. Co budete dneska poroučet, pane Špáta, mám tam výbornou krkovičku. A nebo bych mohl udělat čerstvý řízečky. Já to nechám na vás. Krkovičku nebo ty řízečky si dám. Ne, tam asi prosím vás nedělejte škodu, nám stačí pivečko. Ale jo. Jaký pak copák? Já vás, pane mistře, zvu všecky na bohatou hostinu. Já si to můžu dovolit. No to jo. Že mám dva domy, to víte, ale jak je mám zařízený, to byste koukali. Jenom za kredenci jsem dal 140 zlatých. Ale to je paráda. I to, co mám v ní, víte? Karabinky pěkný, no prostě radost pohledět. Já když chci, tak uspořádám hostinu jako sám kníže Rohan. Tak pane hospodský, vám přineste ty řízečky. Službám. Teď nám dejte pivínku, aby se nám líp čekalo, sousedí, že jo? A pak ním červený víno. No. Službám, pane. Já sem totiž rád chodím, protože tady je dobrá kuchyně. No od pána jako pan Špáta taková pochvala obzvlášť potěší. A víte, že mu to věřím. Na takovýho hosta netak nenatrefí. Já vím. Jistě se zažil panstvo, přijde sem, dá si sklenku píva, žmoulá rohlík celý půl dne, ale roztahuje se hamba pohledět, jo. Ale já říkám, já když chci, tak to musí prostě fičet. Tak, pane hospodský, běžte, přineste nám to a vy tady zatím kuste. No tak já jen abych pana Špátu neurazil. Takový doutníčky vám každý den někdo nenabídne. Děkuju, děkuju. Vemte si taky. Nezlobte se, pane Špáta, já zůstanu u svý faječky. No, jak je libo. Pane mistr, vám dám vydělat. Podrazíte mi ženě boty. A to mě bude potěšením. Potěšením, pane Špáta. No, já bych ji pravda mohl koupit nový, ale ona prej se jí v ní dobře chodí, že jsou pohodlný a já se jí nedivím teď, když běhá s tím outěžkem, že jo? Já bych ji na každý den mohl koupit nový boty. No, ale já tě pojejím. No, dobře, jinak si panička přijde. Pro mě to přece bude čest. Panička si nepřijde. Ty škrpáli vám přijde ze služebna. A promiňte, prosím vás, promiňte. Já, na co já to hlupák myslím, že jo? To je u nás teď taková potíž. Pěkně si žijem, služebnou máme. Ale žena je hold ze sprostýho. A nehodí se do té domácnosti, tak jak ji teď vedem. Jenomže, to víte, člověk byl mladý. Ne, poslechnou maminku, kde pá. A dneska už je pozdě býka honit. No, škoda, že pan Špáta včas nepoznal moji dceru Pepi. Ona je ve Vídni, slouží tam a pohybuje se v sami nobl společnosti. Ale teď se chystá na pár dní domů. Ano. Takže vám ji budu moci představit, pane Špáta. No, to musíte. Budu se těšit. Já jsem o ní nevěděl, že máte dceru, vy jste zavěděli, Zatím. Zatím aspoň do pívečku, pánové. Ve Vídni to je úplně jiný svět. Na zdraví, tak. Pane Špáta. Ne. Na vaše zdraví. Ne. Na zdraví tady slečný dcerušky. Tak. Jak pak se jmenuje? Pepi. Pepička. Počkej, já ti pomůžu. Nemůžu, nebo má, já ti pomůžu. Víš, kolik je hodin? No, co má být, no. Svlíkně se, jdi si lehnout. Thank you.
Pepi, už prosím tě, víš, že toho moc nesneseš. Já vím nejlíp, kolik toho snesu, a kolik. To nesneseš. Tiše, ať neprobudíš děti. Člověk je živý a ona tady bude říkat, kolik má vypilostního vína. Spínkej, Tomičko, spínkej. Ať mě se půjde. Moje maminka je stará osoba. Ať tam mě chápe, tam má pochopení. Pro mě radosti, tam mě nijak neomezuje. Tak si to jdi vypít do kuchyně. No vidíš to? No, hotero, Romy. Já mám její podivu a vy tady jsme tě jako na lesi, že? Pro já ti to sem to teda vnit. Teo, Romy. Ještě na půl kouká jako o funusu, i ničemu mě nejí. No, a teď ještě do fulou kýbuje. Já tady nebudu. Já tady jdu dělat. Spínkej, Vojtišku. Spínkej, máma je u tebe. Tak tohle je moje milovaná dceruška Pepi. Zrovna přijela z Vídně. A tohle, Pepi, je pan Špáta, co jsem ti o něm psal. Já se hluboce kladím, Sašo. Přisedněte si k nám, pane Špáta. Jestli Sleša dovolí, tak rád. Poprosím vás o to, pane Špáta. To je pro mě veliká čest, Slečno. Dobrý večer. Co budete dneska poroučet, pane Špáta? No, pane Hostinský, dneska na počest takové vzácné návštěvy z Vídně, něco obzvláště elegantního. No, prosím, samozřejmě. Ku příkladu, byla by tam kuřátka nebo holoubátka? Holoubátka by být mohly, pane Špáta. Ráda holoubátka? No mám, pane Špáta, zbožňuji, ale jak já bych k tomu přišla, Ne, slečínko, to nesmíte odmítnout, to by se pan Špáta urazil. Pan Špáta je největší boháč v kraji, Pepi. Největší a nejštědřejší. Takže pro všechny holubátka. Prosím, a víno a nám nějakou extra lahvičku. Prosím, jenom radšete mít chvilenku strpení a proto vínečko musím dolů do sklepa. Ale no samozřejmě, prosím. Ve společnosti takové krásné dámy, rád počkám, stejně, ještě není pozdě. Času dost, pane Špáta, my nespěcháme. Vy máte ale překrásné hodinky, pane Špáta. To jsou zlatý, celý zlatý. S kamenama, víte, já si teď potrpím na elegantní věci. Asi vám pan tatínek řekl, že žiju z kapitálu, takže já si teď můžu lecos dovolit. Co se mně líbí, to si koupím. No, to by vám mohl leckdo závidět, ale nezlobte se, pane Špáta, tady z toho bohatství moc nemáte. Já to pořád říkám, že vás je do novíci škoda, pane Špáta. V takovým hnízdě, aby se pán jako vy ukousal nudou. Byste se měl přestěhovat do Vídně. Nebo aspoň někam do města. Taky mě to napadlo, slečno. Ale Baruška by mě... By mě Baruška nikam nešla. Baruška? To je moje paní, víte. Ale všichni vám řeknou, je to moc hodná ženská, jenomže se zprostí, jo? Víte? Nemá způsoby, protože já teď nejraději chodím všude sám. A není dost šik, řekl bych, pro mý dva domy a pro způsob života, který tam teď vedu. No, ale... Co můžete dělat? To znáte, pozdě byka honit. To je mi vás líto, pane Špáta, že je mi vás líto. Ano, ano, i mě. Ale kdybyste ji občas někam vyvez, aspoň do Hořic, zavet ji k modrýmu pávu, tak by získala větší rozhled. A dívala by se na věci úplně jináč. Já jedu do Hořic zítra s tatínkem, je tam posvícení. Ano, ano. Vidíte, úplně jsem zapomněl, v Hořicích je posvícení. Pojďte s námi, pane Špáta. No. Vaše paní by se tam mohla proskočit. Moje paní teď bude mít brzo jinčího skákání, pravda? A proto já nejradši jezdím sám. To je něco jiného, to s námi Arci nepojedete. Je. Já už jsem se tak těšila, jak se pobavíme. Ne, vy jste mě špatně rozuměla. Já teď jezdím všude nejradši sám, protože moje paní nemá správné způsoby, víte. Ale s takovou slečnou, jako jste vy, s tebou já pojedu třeba na kraj světa. Abyste mě nepřechválil, pane Špáta. Ale to ani není přece... To ani není dost možné, slyšno. No, takže jsme domluveni.
platí. No, tatínek najme kočár, tam se rozhodně vejdete. Ale to by bylo teda zbytečné, slečno. Můžeme jít spolu bričkou. Já vás povezu jako kníže Rohan a tatínek tam potom za náma přijde. Čo? No, jestli tatínek souhlasí. Klidně jeď s panem Špátou, Pepi. Víš přece, že já jsem chtěl na to posvícení jenom kvůli tobě. No. Platí. Tak jste vyhrál, pane Špáta. Tak 200, 300, 400, 500 a 600. Děkuju. Tak ještě jednou, nezlobte se, jsem vás vytáhl z postele. To nic, pane Špáta, já jsem rád, že jsem vám zas jednou mohl posloužit. Děkuju, dobrou. Dobrou, dobrou. Děláš. Od čeho teda máme tu služku? Na neděli dává paní máma volno. Tak jste ji aspoň rozsvíť. Já vidím dost. Ty už zase někam jdeš? Jedu do Hořic. Na posvícení. Jo. To ti není ani líto těch dětí? A proč? Děcka mají všecko, co potřebují. Všecko až na tátu. Toho teď sotva zahlídnou. Domů se přijdeš jenom vyspat. A co bych tady asi dělal? Koukal furt na ten tvůj kyselý ksicht? Když to by sem zmizerábaná, ale vůbec nevyšel. Já se potřebuji holka trochu povyrazit. Aspoň dneska bys mohl zůstat doma. Proč dneska? Ale prosím tě, vyklopila z dvě, tak jaký pak strach, vyklopíš ti to třetí. Snídat nebudeš? Ne, už mě přešla chuť. To burcujete, pana ženská. To byl Toník. Jede na posvícení. Na posvícení. Co tak bouchal dveřma? Že vy jste ho zase něčím dopálila, přiznejte se. Řekla jsem mu, aby... No, aby moc neutrácel. Co, to si dovedu představit. Až se vybrečíte, tak mě přineste do postele snídani. Už jich chystám, paní mámu. Potom by jsem ráda šla do kostela na raní. A děti zase, aby hlídala bába, co? I v neděli. Než se vrátím, děti se určitě nevzbudějí, paní mámo. To doufám. Paruško,
Co se jí to stalo? Panuško, pojďte mi pomoct, paní mámo. Prosím vás, kdo to s ním v té bričce jel? Křančilovic Pepka, ta nestydatá coura z toho vídeňského veřejného domu. Otevřela oči. No, Baruško, Baruško. Ježišmarja, něco si udělal. Ne, to nic, to nic. Jenom mě, proboha, zaveďte do naší staré sedničky. A přichází moje hodinka. Tak to musíte honem domů, Baruško. Ne, tam já nechci, tam já nejsem doma. Vemte mě k vám k motra. Proboha, živí u nás, prosím, vemte mě k vám. Já ji tam odvedu a vyběžte pro babičku Dlabku. Tak. Děťátko se jí narodilo mrtvý. Ne. A co Baruška? Vůbec o sobě neví. Je celá rozpálená. Má strašnou horkost. Ale to by se měl zavolat doktor. Jel pro něho. Klabík. Pojezdně mu půjčil káru a koně. Kam pak? No k tý boběhlici báře samo sebou. Je prej v naší starý sednici. Jenže tam se nesmí, Špátová. No, to by bylo pěkný, abyste ještě podporoval, když nám dělá hambu. Puste mě! Jestli nechcete stát v chodbě, Špátová, tak pojďte dál. Ale k Barušce nemůžete. Pejt tady můj syn, tak byste se neopovážili stavět se na stranu tý tulačky. Nechá mi na krku tu svoji nezvedenou čelátku. Mlčte! Děťátko se jí narodilo mrtvý. Proč nerodila doma? Ona se u vás doma necítí, Špátová. Tak ona si ještě stěžuje. Puste mě, já ti řeknu, co já si o ní myslím, o tý žebrotě žebrácký. Máte to marný, Špátová. Barušce se nedostanete. Věřiďte, ať už mi nechodí na oči. Čemu se pořád tak smějete, Sešo Pepi? Vám, pane Špáta. Mně proč? Ano, vám. Když si vzpomenu, jak jste se tvářil dole v recepci, když nám dávali klíč od tohohle pokoje, tak se vždycky rozesměju. Vy jste byl červený jako uvařený rak. No, totiž, Sešo Pepi, abyste rozuměla, já jsem nikdy nebyl v hotelu, teda takhle v hotelu, s dámou a... Ale nechcete, doufám, abych vám tohle věřila. Na mou duši, slečno Pepi, nikdava. Takovej pán jako vy,
Takovej bohatý a zkušený pán. Slečno Pepi, já nevím, jak mám to. A neříkejte mi pořád, slečno Pepi. A nevykejte mě. To nemůžu. Pro tebe jsem ty, tvoje Pepi, ty můj. Jak pak se vlastně jmenuješ? Antonín, slečno Pepi. Bez tý slečny, Antonín. Antonín. Za chviličku dostaneš odměnu za tenhle ten nádherný náhrdelník, za tenhle ten překrásný prsten. Až ti tu odměnu budu dávat, tak mě přece přitom nebudeš vyka. Vidžene. No, vidžene to nouši. Pepičko. Pepi, já. Já nevím, jak bych. Pomalu, ty můj siláku, pomalu. Přece si mě nechceš rozmačkat. Pepičko, já se s naštěstím zblázním. Pepi. Zázraky bohužel dělat neumím. Já vás zase odvezu, pane doktor. Dobře. A děkuji mi moc krát. Nemáte zač. Opravdu nemáte zač. Za mých mladých let, když umřela šestinedělka, neslí ke hrobu ženský. Samý ženský. Jedu domů. Domů? Co tam, prosím tě? No, už jsem tam 3 dny nebyl, maminka bude mít starost. Ach je, tak můj to už je maminčin mazánek. Ale to ne. Je teda pravda, že si s maminkou rozumím, ale já se hned vrátím, ještě dneska se vrátím. Jenom jestli tady ještě budu, třeba ti zatím uteču. Co to povídáš, Pepičko? Takhle nesmíš ani mluvit. No. Pepičko. No jo, tak už je. Tak už jeďte, můj siláku. A Pepičko, já už si život bez tebe neumím ani představit. No, slyšíš mě? No. Řekni něco, Pepičko. Ano, tak se brzo vrát. Maminko! To je to, že tě ta výdejská fife napustila aspoň na paře vlastní žady. To je panuška. Ježiš.
Naši drahá Maruška, kdo nám vás nahradí? Co my si tady teď bez vás počneme, vy naše srdíčko milovaný? Maminko, vy na ně nic neházejte. Od vás by jí to tlačilo jako kamení. A vy taky na tu hlínu nesahejte. A mlčte už a nechte jí spát. Ať má od vás pokoj a smutnit. Řekla jsem, abyste mlčela. Chlapi, odveďte ji od toho hrobu. A jeho taky. Pepičko, víš mi, co pak se stalo? Pepi! Dobrý den. Kde je Pepi? Posaďte se, pane Špáta. Ne, napředně řekněte, kde je Pepi. Slyšel jsem, co vás postihlo, pane Špáta, upřímnou soustrast. Tím víc mě těší, že vaše první cesta po té smutné události vede za mou dcerou. Protože právě o tom si chci mluvit. No. Kde je? Nejdřív si promluvíme my dva, pane Špáta. Posaďte se na to. No, jen se posaďte. No, a o čem mít vás? Vy máte mou dceru rád, viďte. Však ona mě taky. To je všecko moc hezká věc, ale já jsem otec, víme? A nemůžu svý dítě jen tak beze všeho vyvdat. To se musí řádně rozvážit. No, vy jste hodný člověk. Pane Špáta, to všechna čest, ale... Poslechněte, pane Špáta, kolik pak peněz ještě máte? Proč se mě ptáte, Křančile? Vy to přece víte, mám 15 000, v Nový Vsi dva domy. A kolik pak máte na hotovosti, jako teď u sebe, myslím? Jo, tak, jako u sebe. Já mám peněz jako cucku, vždycky mám u sebe peněz jako cucku. Jenom se podívejte. Tak to máme 100, 200... 10, 20, 80 zlatých. Víc toho není. Jak víc? Vy jste snad slyšel, ne? Mám 15 000, mám dva domy. Ne, pane Špáta, to všecko už nemáte. Tohle to je celý vaše jmění. Já jsem totiž byl v pace, v knihách, víte? Pro dceru jsem to udělal, to přece pochopíte. A tam jsem se dověděl, že vy už nemáte vůbec nic, pane Špáta. To byste mě rozesmál, člověče. Víte, že já žiju z kapitálu?
Já žiju z kapitálu, z kterýho budu žít. Z kterýho už vůbec nic nezbylo, pane Špáta. Tak. Vy máte jenom dluhy. Obrovský dluhy, pane Špáta. No. A to jste se nepochlubil, že jste si ještě chodil vypůjčovat od toho lichváře Jiříčky a že ten na vás uvalil exekuci, co? Co? Co jste to řekl, jakou exekuci? A člověče, než vaňte nesmyslí. Radši mě řekněte, když se vrátí Pepička. S ní já potřebuji mluvit. Nevrátí se, pane Špáta. Jak to? Nezlobte se, ale já vám ji nedám. Vám nezbývá nic jiného, než zase jít schodit na Mlad. Aby tam s váma chodila ještě moje Pepi, no tak to snad nemá zapotřebí, ne? Ve Vídni má pěkný místo. A tak tam zase předpolednem oděl. To není pravda. Ale je. Krančuje, to nemůže být pravda. Tady jsme si... A jestli to pravda je, tak to vám povídám. Já si ji do té Vídně po ní zajedu. Já si ji přivezu, Krančuje. Ale pamatujte si, pro vás jsou u nás dveře jednou pro vždycky zavřený na petlici, to vám povídám. Počkejte, pane Špáta. Pár těch papírků si vemu na zaplacení účtu v tomhle hotelu. Jestli vám jde o tohle, vezměte si je všecky. Hubu si tím ucpěte. Já mám jiný peníze. Já mám peněz jako sám kníže Rohan. Vy hlade, hubu si tím ucpěte. Udušte se tím. Tak, tady mě to podepište, paní Špátová. Děkuju pěkně. Ale to je návštěva. Zase podívejme. To už zase zjedíme, nebo co? Tak, vy jste pašák, pane Špáta. Vy to teda umíte, jen co je pravda. No jo. Pán Bůh vás opatruje. I vás. Co tady chtěl? Ty lumpe, ty drepáku, drepácká zatracená. Všecko si propil, prožral. S děvkama probendil, teď tady kdeco zabavili, zapečetili, spíš mám je žebračka. Jaký zabavili, jaká žebračka? Teď mám 15 000, mám dva domy, co to blábolíte, prosím vás? Pravdou, pochop to konečně, pravdou. Ty seš většinu zád, než jsi byl dřív, nic ti tady už nechat. Jděte toho ječení, já na to nejsem zvědavý. Jděte! Kde jsou lidska? Můžeš ulíkut, krkavčí to. Stará udřená máma, to všecko nestačí. Služka odešla už včera, dobře poznala, co si zač. Co? Co jste říkala, maminko? Co já jsem zač? Co jste vy? Kdo mě v jednom kuse štval proti Barušce? Kdo chtěl mi všecko tohleto elegantní? Kdo chtěl mi dům a služku? Jo. Vy! Já jsem tě tahala denně do butiky. Já jsem tě posílala za tou flundrou vídeňskou, za tou děvkou, za tou... Držte hubu, maminko, držte hubu. O Pepi se takhle nemluvte, vy to nevíte, já za ní teď jedu do Vídně, přivezu si ji sem a začnu s ní žít. Do teďka nevíš, tomu božáku, že to je coura, že to je flundra, že je to maminko, povětrná, že... Maminko, mluvte, po vás, to vám povídám. On už to říkaj, ta už ti nepatří, nic ti tady nepatří, ty nuzáku. Maminko! Jak se to nemohla dopustit? Maminko, já vám něco povím.
když to teda nemá patřit mně, tak nebude patřit nikomu. Já všechno napadne, to vám říká maminko. Maminko. Toničku. Toničku. Maminko. Dobrý den. Dobrý. No, dobrý. Tak co? Jak jste pořídila? Dobře. To jsou moc hodný lidi, ta Baruščina přízeň. Děcek se ujali ochotně. Jejich vlastní se už dávno rozletěli po světě. Tam je dneska zima. Děkuju pěkně. To jsem ráda, že je o ty dva kloučky postaráno. Jen aby nezdědili tátovu povahu. Já myslím, že jsou spíš po Barušce. Teďka už se nemá jako kníže Rohan.